utkání jsme měli dobře rozehraný a já myslím, že se dalo i vyhrát, nejenom třeba zremizovat, ale je potřeba říci, že jsme se dopustili chyb, no tak když si ty situace promítnu, tak se dalo zabránit soupeři ve skorování, tam je na tom mrzí. My jsme se nevyvarovali chyb, jo. Oni soupeři si vytvořili ještě nějaké jiné šance, asi 2, 3, takže není tak jednoduchý tohleto kvalitního soupeře po té technické a rychlostní stránce a kombinační stránce vždycky eliminovat. Měli jsme celkem, řekl bych, tu strategii takovou, že to fungovalo byť na 100%, ale jak jsem řekl, no, my jsme prostě se těch chyb nevyvarovali a měli jsme být určitě hlavně první poločas účinnější dopředu.